Tak já si dovolím hnedka na úvod. Máme tu teda Zdendu Vávru, čáslavskýho strongmana a hlavně showmana, co si budeme povídat. A v rámci popularizace tohohle z toho sportu vystoupil v soutěži Československo má talent. Tak já bych hnedka jako první otázku teda poprosil nějaký krátkej, stručný popis toho, jak ses k tomu vůbec dostal. Dostal jsem se k tomu tak, že mě tam přihlásila manželka, jednoho dne přišla a řekla, že jdeme do talentu. Tak jsem řekl, že jdeme, to bude fajn. A to je skvělý. A nějaký dojmy z průběhu, jak to vlastně celý probíhalo, to natáčení? Hele, celý obrovský zážitek, jako úplně neskutečný vidět to pozadí za tím všim, prostě těch lidí, že tam fakt nejsou 4 kameramani, ale že opravdu je to tým prostě 200 lidí, který tam běhají jak fretky, jako obrovský zážitek, super, super. Takže vlastně jedno velký divadlo. Je to velký divadlo, natáčelo se to v Inchebáreně na Slovensku v Bratislavě a opravdu je to jedno velký divadlo, je to neskutečný, obrovský. No a samozřejmě logicky člověka napadne, že ten výsledek je určitě dílem střihačů. Jak dlouho to natáčení probíhá? Hele, samotný natáčení z mýho pohledu, ty týmy sekvence 10 minutový trvalo tak hoďku a plus ještě nějaký medailonky, takže doopravdy jsem tam přijel ve 3 ráno, než se to vybalilo a přijel jsem domů ve 4 ráno druhý den. Takhle dlouho to trvalo. Než jsem přišel na řadu, byly nějaké zkoušky, samozřejmě tam člověk nejde úplně nahulvát a musí si vyzkoušet, jestli to vůbec ty disciplíny tam šly dělat, nešly dělat. Přede mnou tam dokonce byl pán, který tam dělal něco a stříkalo mu od nářadí v olej, takže museli předtím, než jsem já šel, tak museli vytřít, protože jsem nebyl schopný otočit pneumatiku, protože jsem tam šlapal jak křeček v kolečku. Takže jsi to dal i několikrát. Jo, to určitě. To nebylo to, úplně lehký to nebylo, no hlavně jestli jste si všimli, v jednu chvíli jsem na tom videu tu pneumatiku téměř nedal na té druhé otočce v tom talentu. Jakoby, že si všichni stoupli a no tak to bylo, protože jsem měl na noze volej a uklouznul jsem, že jo. Ale přesto mi to vypadalo. Ale vypadalo to dobře. Jako, musím říct, minimálně v traileru to vypadalo úžasně. Ano, ano. Zatřásla podlaha. Jednoznačně pro efekt ideální. Efektivně ta podlaha byla naprosto dokonalá. Jsem taky říkal, že to je skvělý. A ty jsi teda postoupil, všichni z tebe byli nadšení. Ano. Samozřejmě logicky. A jaký jsou plány do dalších kol, jak si věříš, jak to vidíš? Postoupil jsem, nadšení ze mě všichni byli. A popravdě v tu chvíli jsem si vůbec nevšiml, že stáli. Vůbec jsem to nevěděl, že stáli, jsem to viděl až v televizi. To mě strašně překvapilo. Takže jsem pak byl až nadšený já. Věděl jsem, že se jim to líbilo, protože mě pustili samozřejmě. A do dalších kol plány nějaký jsou. Už něco máme vymyšleno. Myslím si, že to bude zase posunutý o něco výš, teda když všechno vyjde. Ale jak jsem říkal už, tak tam bude to, že porota vybere nějaký lidi, kteří budou ještě postupovat dál a myslím si, že budou hlasovat diváci, takže to bude na divácích, kdo postoupí do toho finále. Ale kdybych postoupil, tak už vymyšlí, no něco máme. Bude to bomba. To je skvělý. A dá se to šponovat až do nekonečna? Jelikož tenhle sport celý se dá asi evidentně šponovat do nekonečna, protože když před 10 rokama to nějak přišlo, ten sport jakoby sem k nám ve větším stylu, tak se běhalo s kuframa 100 kilo a dneska se na závodech běžně běhá s kuframa 170 kilo. Superjouk se běhal 320, dneska se běhá 450 až 500, takže evidentně se to dá šponovat úplně do nekonečna. Ale je to samozřejmě, lidský tvor má nějaký meze a uvidíme, kdy to skončí, no. Dobře, já si teďka dovolím ještě trošičku retrospektivy. Jak tě to vůbec napadlo? Dostat se k tomu strongman sportu, vyzkoušet si to vůbec a začít závodit aktivně, než kvůli to takovýmhle způsobem propagovat široký veřejnosti? Tak úplně, to je dobrá otázka, protože úplně od začátku ten strongman sport ke mně přišel úplně prostě náhodou, že jsem se byl tady u nás, jelikož jsem Čáslavák, tak jsem se byl podívat v Čáslavě na náměstí na závody a legendární čáslavský zelený kufr s českou vlajkou byly nabídnuty do pléna
Leoš Kubeš tenkrát řekl, kdo si to chce vyzkoušet, může přijít. A já jsem byl velký vždycky a myslel jsem si o sobě, jak jsem strašně silný a jsem s těma kuframa ani nehnul. ani o centimetr. Takže to byl takový jako první impuls, co s tím udělat. Ano, druhý den jsem šel cvičit. Jeden den jsem byl tam, s Denda Málku kamarád tenkrát mi říká, hele, pojď zkusit ty kufry. Já říkám, v pohodě. 135 kg má jeden, dneska s nima ujdu 80 metrů. Ale já jsem s ním ani nehnul, ani o centimetr, takže jsem se strašně potupil, sám sebe jsem úplně prostě potupil úplně mimo. A druhý den jsem šel cvičit a od té doby jsem šel, Jirka Žaloutku mě do toho zasvětil a budu mu za to asi do smrti vděčný, protože mě ten sport od té doby baví a je to super. A jinak s tou prezentací prostě to byla asi jediná možnost, jak to dostat jakoby mezi víc lidí, nic jiného mě nenapadlo. Instagram a všechny tyhle ty internetové platformy, toho jsou plný, ale evidentně úplně k ničemu to je, protože o tom sportu skoro nikdo neví, tak jsme se prostě rozhodli to poslat do té televize. A doufám, že to bude fungovat. Teďka mimochodem zítra ve středu to bude i na TV Joj. To na Slovensku totiž ještě nebylo. To bude až zítra. Mm-hmm. A teďka takovou závěrečnou, vzhledem k tomu, že jsi říkal, že tě to baví, že tě to nějakým způsobem motivuje, že se to snažíš propagovat. Jaký jsou plány do budoucna? Co bys si chtěl ještě v tomhle sportu dosáhnout? Řekněme nějaký takový jako pomyslný milníky, který si před sebe stavíš. Případně, to kdybys to chtěl dělat? Tak jo, pomyslný milník. No, budoucnost. Nejbližší budoucnost je pro mě teďka Košice, Slovensko a Francie. Pak ještě by mohly být nějaká cizina, ale to je čistě v jednání. Jak dlouho bych to chtěl dělat? Co nejdýl, co tělo vydrží, no. Jako až uvidíme, až si tělo bude říkat prostě už ne, jestli hlava mi řekne, vykašlu se na to, anebo prostě zlomím se, uvidíme, no, prostě. A hlavně, dokovej to bude bavit manželku se mnou jezdit, až jí to přestane bavit, tak přestanu já, tečka. Tak jo, tak já myslím, že tohle z toho bylo poměrně dost informací. To já umím. Já samozřejmě držím palce a moc ti děkuju. Já taky, díky tak moc. Ahoj. Měj se krásně.